Co dělají ty chlapy, když tam takhle uklízíte a on třeba je teda s váma sám a ruku v ruce jste tam takhle... To vás zajímá, co? Ne, to se ptám. Ne. No zajímá mě to, Haličte, no tak mě to nezajímalo, tak tady nejste. Mě ohřívají oči. Ohřívají oči? Ohřívají oči. Jo, oni, že si ohřívají oči. No, oni ohřívají oči. Jo, tohle používal jeden můj známý tenhle termín. Pánové si ohřívají oči. Protože přijde jim uklidit atraktivní žena, že, na kterou se oni těší. Takže už jenom to, že vás každý vlastně vítá. Já bym, ale jako co dělá, sedí a vzdychá, nebo... Kochá se. Kochá se. Kochá se. On se kochá. Parkety. Helečte, mě na tom nahým úklidu vlastně baví, že každý ten úklid je úplně jiný. Jinak. A každý i ten zákazník to vlastně pojme jinak. Jo? Jsou vlastně muži, kteří celou dobu zůstanou oblečení a tak jako opravdu koukají, jakož koukáte na tu televizi nebo v tom kině. A pak jsou akčňáci, co jsou prostě v cukuletu taky nahý a třeba uklízíme i spolu. Jo?